Miluju své peníze. Musím z toho něco dostat. A taky svobodu! Krásný den na vládnutí. Svoboda! Co to sakra? Připrav se na prohru. Ty blázne, vzal jsi meč proti pistoli. Jsem lepší než ty. Přesně tak. Jo. Nesnáším svůj život. Ahoj lidi, tady Countryball.cz, pokud se vám toto video líbilo, budu moc rád, když čeknete originál v popisku, dáte like, odběr, komentář, nazdílíte, nebo se podíváte na moje další sociální sítě, jako jsou Instagram nebo Discord v popisku tohoto videa. Tohle video je další video z tohoto vánočního týdne, kde dáváme hodně videí a livestreamů, tak se třeba na nějaký nezapomeňte stavit. Tak jo, čau čau.